Ahoj, já jsem Xero. Vítám vás u dalšího videa. A dneska se konečně podíváme uh, na recenzi na Pademku. Je to tak nějak to, čeho chceme dosáhnout uh, v té linii německých medek. Uh, je to rozhodně jako nejlepší tank z té linie. Uh, ne ve všech liních ve hře to funguje tak, že desítka je nejlepší tank z té linie. Spíš jako v málu liních to tak funguje, ale, ale minimálně uh, v té linii těch padesátek je pademka rozhodně neskutečný kladivo. Uh, je to v podstatě debítková padina, která už je sama o sobě naprosto skvělej, úžasný tank, pokud jste neviděli minulou recenzi na, na E50, tak se určitě podívejte. A pademka je prostě lepší verze ve všem uh, 50 -ky. Jste pohyblivější, máte lepší armor, máte lepší dělo, máte lepší DPM, lepší penetraci. Uh, a já sám na tom tanku mám, mám fakt spoustu bitev, protože mám hodně rád pademku, je to za mě fakt jako skvělý tank, je zábavný, dokáže podržet, dokážete s ním potahat. A v této recenzi se vám pokusím nějak odůvodnit a podložit taky nějakýma bitvama. Proč si myslím, že je nejlepší desítkový metko. Koukneme teda nejdřív nějak klasicky na staty. Dělo 105. Co se týče, tak nějakého přesnosti a času zaměření, máte skvělou přesnost. Opravdu to dělo, pokud, když doměříte, tak trefíte naprosto všechno. Ten čas doměřování je taky úplně v pohodě. DPM je takový, že z desít, na desítkový metko je trošku slabší, ale přece musíme jako přilínout k tomu, že ten tak má jako fakt hodně pancíře, na který se potom podíváme detailněji. Takže 3100 RPM a reload 6,6 s alfou 350 je myslím dostačující. 245 CR, pene 300 heat, pene bohužel, bohužel před něk hodně lety vlastně metkům všem desítkovým vlastně i některým devítkovým nerfovali pene, takže pademka se už nepišní, má 268 na CR a 3030 30 na Heatu, co měl dřív, ale furt to je jako ta penhold. Uh, nestačí vám to úplně na všechno. Jsou, je tady opět je to desítkový metko, tím pádem se tady hodně hodně klade otázka, zdali nevozit kalibrovky a tím pádem si nezvýší tu pene, ať aspoň ta heat pene je stejná jako před nerfem. Je za mě ne, za mě na pádem se chcete spíš ten nabiják, protože Díky tomu extrémně přesnému dílu jste opravdu schopný trefovat i největší weak spoty a ty kalibrovky nejsou za tak zapotřebí. Máte 8 stupňů deprese, takže jste schopni hrát tak jako nějak víceméně všude, příjemně přes jako Pokud to není nějaký šílený horizont, nějaký šílený kopec, tak budete schopný hrát i prostě hull down přes horizonty. Co se týče pohyblivosti, máte maximálku 60 za hodinu, stejně jako padina ale máte, máte o hodně moc koní na tunu víc. Máte, máte, o 350 koní výkonnější motor než 950. a A ten nárůst obratnosti je opravdu šílený. Vy, na to, co jste za obrovskou, velkou, těžkou krávu s pancířem lepším, než mají některé de desítkové heveny, tak vy, jak vy se pohybujete, úplně neuvěřitelný. A když jsem si poprvé věk, věk spil padémku, tak já jsem já jsem prostě nedokázal uvěřit tomu, jak něco tak obrovského, tak těžkého, tak dobře opancířovaného může být tak hrozně mobilní, což se potom ukážeme v replaych a budete hrozně, hrozně milé překvapení. Co se týče teda to pancíře, dobře, řekneme se už něco, o tom Armoru. Máte 250 na věži, ono asi, asi bude úplně, úplně ze všeho nejlepší, když se, když se na to podíváme v. Blitzhangaru uh, na vrchním plátu na vrchním plátu máte 150mm ale vidíte, že to je pod velkým úhlem takže efektivka je tady, prostě začínáme na 300, na 310-320mm a jdeme nahoru uh, takže ten vrchní plát je velmi, velmi těžkoprobitelný uh, ta věž 250mm hm, samozřejmě hm, efektivní pancíři ještě, o, ještě o, o něco lepší a uh, je to opět úplně stejný, jako jsem vám říkal, u padesátky, devítkový, případně pantera, máte docela velký mantlet, uh, tady ty plošky jsou autobounce, to znamená, pokud máte hold down, to znamená, ukazujete jenom takhle tu věž a nějak se mrcasíte, nebo takhle vyglujete věží a tím pádem ještě, jako, je, jak je to slovo, z nepříjem, nebo stí z, z prostě, Uh, děláte nepříděle těžší vám trefit tady ty plochy. Já jsem teďka absolutně ztratil český slovo. Uh, co se týče vany, tak ta je samozřejmě weak trošku, mm, je tam 100 mm, ale pořád. Nějaký devítkový metka dokážete bouncovat i do té vany. Uh, třeba devítková padesátka APčkem 100% neproběje padémku, uh, je to tak jako spíš probije, ale je taky možný, že bounce ne. A Boky, boky tohohle tanku jsou taky určitě něco, na co, jako, co nelze úplně opomenout, protože má, máte na boku 80 mm, což vám docela pěkně umožňuje sidescrapovat, máte ke všemu tlustý pásy, máte ještě Space Armor na boku, který, který má nějakých, řekněme, 20, 20 mm efektivně. Takže ty boky jsou fakt docela pěkné a pokusím se vám v bitvě demonstrovat ještě nějaký to nějaký to uhlování. k replayům pustíme se, nebo respektive ukážeme si tři bitvy, dvě naživo zahraný a třetí emkovej uh, replay, který bude fakt pěkný, takže, ale uvidíte ho až jako poslední, ať vás nalákam uh, a vydržíte tady až do konce videjka, což když dáte a napíšete, že jste to dali celý, tak já vám zase osrdíčkuju uh, ty komentáře, uh, no takže v kombinaci hraní Haldownu, O ukazování nepříteli jenom věže, předního plátu, případně správního sidescrappingu se z vás stává opravdu velmi, velmi těžce probitelný stroj a v podstatě všechny desítkový metka s váma můžou mít problém a vy se celkově strašný counter na desítkový metka, protože velká část desítkových metek vás nejsou schopní spolehlivě probít, pokud, pokud stojíte nějakým způsobem v halldownu, a vy naopak jste schopný velmi, velmi efektivně uh, probíjet nepřátelský metka díky vašemu skvěle přesnému jelu. Plus samozřejmě vážíte, já nevím, kolik pademka váží, to se můžeme tady v rychlosti podívat ve hře, ale vážíte hrozně moc tun, vážíte 62 tun. A když vás jako 62-tunový tank v 60 km za hodinu naramuje, Uh, tak to není jako něco, co úplně chcete. Uh, takže uh, to by byl teda pan pademky. Co se týče vybavení, tak samozřejmě vozím nabiják, to už jsem si teďka, uh, jsem vám osvětlil před chvilkou. Vylepšení moduly kvůli odolnosti a minus uh, procentuální Raming damage, což je určitě uži, užitečný u pademky. Uh, mám tady ventu, akcelerátor, zdokonalou montáž, protože za mě lepší HP jsou prostě lepší varianta. Přeplňování, vertstab tady mám. Uh, n -n -n -n, já jsem to vozil takhle. Na druhou stranu, na druhou stranu, když střídíte na větší vzdálenosti hýty, tak ty hýty nejsou úplně nejrychlejší a trošku mi to vadilo, že proto to přeplňování uh, nástroje, asistent doručení doplňků. A muset setup, zásoby, spotřebáky vidíte, tady asi není nějak, nějak, moc proč dál to komentovat. Jo, samozřejmě mohli byste vozit třeba dvě paliva, případně dvě žrádla, ale já to mám tu ochranu sadu, protože někdy se to opravdu hodí. Někdy se to opravdu hodí, máte velký pásy, dostáváte častokrát triky, do věže dostáváte třeba střelce, do vany, do, do vany řidiče, takže to není úplně, úplně úplně nejideálnější takže pro tu ochranou sadu uh, já si myslím, že se můžeme pustit do těch dvou naživo komentovaných bitev kde se vám pokusím nějakým způsobem názorně demonstrovat gameplay pademky a uh, třetí bitvu vám ukážu docela pěkný komentovaný replay, který, bitvy, která se mi povedla včera, včera na streamu, kde já jsem právě hrál na streamu pademku z důvodu, aby se povedla nějaká pěkná bitva do videjka, což se stalo poměrně rychle. A tam bude docela pěkně ukázaná pademka. V praxi, každopádně uh, replay tady budete mít tři a nikoliv jeden, takže já se pokusím aby tady ty dvě naživo zahrané bitvy, které opravdu teďka hrajou naživo, tak uh, za něco stály. Tak, Middleburg, takže já pojedu nahoru. O, oh, to nepohrdnu tady STV, která krošuje nahoru. A tadyhle doufám, doufám, že tady budu moct vám ukázat laser gun. Bohužel jsem ho bouncnul, ale... To se nedá nic dělat. No já tady asi budu trošku agresivnější. Ke okay, gameplay tady toho tanku. Mm, já jsem prostě, jak asi víte, tak jsem hráč, co hraje hrozně, hrozně, hrozně moc agresivně. Jakože fakt jsem hodně agresivní hráč. No a s tímhletím, tenhle ten tank je v podstatě definicí agresivního playstylu. Protože vy jste schopni někam najet, podívejte se, kam jsem teďka najel já. Já jsem prostě totálně vepředu. Já jsem totálně vepředu. jenom čekám, čekám na nějakou chybu nepřátel. Budu teďka využívat ten armor. Pokusím se sidescarpovat tu shitbarnu. S-tovka, ok. Tak, nám umřela škodovka, to není po 10 z 10. Už jsem netrefil. No a uh, naši, naši teda pušujou. <laughs> naši prostě pušli město a teďka pušnou enemáky na záda, tak to bude zajímavý docela. A tady jako nechci ještě vejstit nějak HPčka zbytečně, takže to radši budu hrát víc opatrně, než míň opatrně. Musím tady ty S-stovce s najprvným hitem v což je jenom otázkou času, než, než se mi to povede. Jestli se mi to povede. Zatím se mi to úplně nepovedlo. Tak stovka na mě jede, tak OK. S tím asi teďka nic neudělám, takže já si to odsouvám. A. No, zatím teda. Ten můj agresivní place, který jsem si myslel, že bůví co bude, tak z něj teda není skoro vůbec nic. Jo, uh, ok, dobře. Tak, povedlo se nám, povedlo se nám jako začít prohrávat. A povedlo se mi taky, že na mě jede bat a že na mě jede chief. povedlo se mi to, že jsem v podstatě, v podstatě mrtvej. Teda ještě ne úplně mrtvej, ale v podstatě mrtvej. Skoro mrtvej. Ale ještě ne úplně mrtvej. Ještě žiju. Problém je, že teďka v momentě, kdy na mě najede ten bat, tak já jsem, já jsem prostě dohrál. A jakože to je jenom otázkou času, než se to stane. A nebo ten čer jeden se pro mě dojede. To eh, je druhá varianta. Jeden z nich. Jeden z nich mě zabije. Jsou ještě ráno. Eh, Bohužel. Eh, mm. Riziko tady těch naživo eh, komentovaných her do videí je to, že prostě se ta bitva Ne vždycky úplně povede. A proto já mám naštěstí. Aspoň tu jednu povedenou bitvu do té zálohy. Mezi tím tady můžeme uh, dokoukat, jak uh, tady naši zmlátí ten enemy tým. To musíme vyhrát. Uh, Napíšu se tady Godlajku. Pokud mm. by měl někdo zájem o godlike, tak rozhodně čekněte popis videa, kde naleznete odkaz, přes který můžete zakupit good like za použití 5% slevy při, ať už přes ten kód v popisu, anebo při zajání slovového kódu Xeroga při objednávce, takže dopředu děkuji. Vůbec se nebudu zlobit, pokud použijete mi promokód. No a mezi tím, mezi tím tadyhle uh, naši gameři, naši gameři to tu snad nějakým způsobem uhrajou. Oni mají proti sobě ještě hodně HPček. Testovka má 1800 tady stára. Mě zajímá, já jsem, mě opravdu upřímně zajímá, jak tady ta bitva dopadne. V moment, kdy tady ta stára teďka myslela toho Sheridana, tak mám docela hodně nepříjemný pocit, že ta bitva dopadne špatně, protože... Uh, ten Sheridan bude hodně utravný díky té Alfie a díky té Pene. A on bude schopný takhle prostě přes přespíkbu přes mlátit namlátit ty Aspoň, že ta stára teďka zabila toho bata, problém je, že teďka ten Sheridan dopne tu stáru. A v tenhle ten moment já mám takovej nepříjemný pocit, že tohle to už výhra nebude ani kdyby, Nevím, co by jako ta naše estovka musela zahrát za epický play, aby tohle to byla výhra. Ta estovka by si v, si v tuhle tu chvíli musí zabít toho Sheridana. Což... Možná zvládne, bohužel dostal tu ránu od toho Sheridana, to znamená, že je mrtvej, takže jdeme na další bitvu, která bude doufám o něco lepší než tady ta, protože tady jsem vám neukázal absolutně nic z tohohle tanku, tady jsem vám, jediné co jsem vám ukázal je jak uh, umřít a v té bitvě vůbec nic neudělat, což se prostě i to se někdy stává. Každopádně, máme tady doly, máme tady doly, což je spadem jako docela dobrá mapa, a já vám hnedka vysvětlím proč. Minimálně to, jak se mě osvědčilo hrát doli s pademkou. Uh, já nehraju doli s pademkou na midu, ale já hraju město. Já hraju město, já hraju klo, můj klasický uh, růžek ve městě, protože, z jednoduchých důvodů, máte tam sidescrap, máte tam hulldown, máte tam ten růžek skvěle vytvarovaný, takže ukazujete jenom věž a máte naprosto skvělé přesní dělo, abyste trefovali víc po ty případně TDčka, který kempí vzadu v keři. Takže uh, já vám doufám hnedka ukážu, jak to myslím. Samozřejmě se bavím o tady tomhletom růžku. Yeah. O tady tomhletom růžku. A... Bo přesně o tomhletom růžku. Tak mám jediný štěstí. Yeah. Tu má nějak hodně, ale tanků. Zatím se mi tady daří držet full HP bych rád, aby to tak zůstalo co nejdíl. No, každopádně já teďka jako na jednu stranu chci možná opustit to naše VK, protože my bychom si mohli teďka pušnout. My jsme si teďka mohli pušnout ten kopec, ale koukám, že ta IS4 teďka nějak jako píkuje na tu veku. Tak já zůstanu tady za tím kamenem. Budu asi střílet to IS. -ko. Mi přijde jako nejlepší varianta. A nebo tu 268. A nebo to proč je to? A nebo prostě, když máte v bitvě. Ne, že byste řešili problém, že nemáte do čeho střílet, ale řešíte problém, že nevíte do čeho střílet dřív. Tak a já tady teďka bohužel asi teďka dostanu ránu od té z 4 pokud jsem se nějak vyglovat a bylo krásně vědět, že uh, s do boku, což už se nedá říct o té 268. A vidím grilla, Jo, zapomněl jsem zmínit, že tady ten tank má, mimo to, že přesný děl, což zatím teda úplně nevypadá, tak má 440 nebo 450 alfu na hečkách. Což ve výsledku dělá vaše hečka extrémně silný. Je strašná radost s nima střílet. Pokud je trefujete. A pokud třeba potkáte takovýhle grilly, který nemají vložky, což je úplně běžné na publiku, tak je můžete docela za pěkný damáže trestat. A, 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 a teda ale fakt musíte jako trefit no. V momentě, kdy, vy nejste schopen trefit, tak to není úplně dobrý. Tak. Teďka bych chtěl asi vyvinout nějakým způsobem tlak na to proč je to. Track Tak trek. Tu fávo by teďka mohlo to proč je to dopnout. Nice, pěkně, velmi pěkně, velmi dobře, ne. Hezky nice. Hezky nice. Tak on mě treknu v takový ideální pozici, že mi nedal damage, No a já teď ho můžu hrát tu pademku přes Side a on tam nemá prostor, aby manévroval s tou pademkou, takže tady se mi povede dá ještě ránu. Úplně bez problému a možná ho, ho i dopnout, protože vypadá, že ho nikdo jiný ne, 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 nebude moc dopnout, takže tady sežedu ten kill shot. je úplně bez problému. Teďka ať to máme vyřešený, tak se tady dojedu pro toho grilla který se spotne právě teď. Ok, jsem, jsem, měl počkat. A to jedno, rána mi výjde na něj. No a teďka nezbývá nic jiného, než si dojet pro tu 268 a to přemýšlím, jestli pojedu rovnou, anebo pojedu na kopec a pak na ní spadnu, ale asi to bude na stejnou a pojedu na ní rovnou. Takže tady už jenom formalita, dopneme si tu 268, nějaký demeč, nějaký kill ještě možná, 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 aha, nevadí, tak zkusíme zramovat a máme tady teda aspoň jeden ram kill za tohleto videjko, což to si myslím, že spadem ku intnost. takže o něco lepší bitva než ta první, nebylo to furt nic úplně extra, ale bylo to první tří a byly tam skoro 4000 damage, takže Demonstrace pademky tady byla pěkná, bylo tady vidět dělo v akci, pohyblivost v akci, armor v akci. No ale úplně nejvíc v akci. Tak. Uh, to není ta bitva. To není ta bitva, kterou jsem vám chtěl ukázat. To není ona. Uh, tohle je ona. Tohle je Alpinestad s pademkou. Uh, což je ta bitva, na kterou jsem vás stízoval. Bude to Mko, bude to přes 8000 combined damage, takže no, já si myslím, že je docela pěkný výsledek. A e, jdeme se podívat na to, co se tady v té bitvě stane. Takže Alpništa. S padem máme tady několik variant, jak tuhle tu mapu hrát. Dá se hrát buď jako úplně takhle ten medium flank, to znamená kam jdu já, nebo se dá hrát mid, a nebo klidně, pokud máte v týmu heviny a máte jako Heavy dominant tým, tak můžete jet klidně i do toho města. I tam jste schopný uh, zahrát. Máte tam ten mostík s tím dělíkem, kam kde si můžete udělat hold down. Uh, Můžete si tam side screpovat v oboky uh, baráků, takže i to je hratelné. No, tam jsem v dále viděl, že tam spadla lampa, takže jsem tam poslal blanďot, kdyby náhodou. Uh, no, a vidím, že. Se ta, očividně celý enemy tým měl do města, takže my tady s tím tam budeme trošku agresivnější. A teďka si v této pozici. A jsem čekal, že se spotu nějaký tanky, což se nestalo a já se tady toho hodně nebojím. A rozhodl jsem se teda jet hodně, hodně, hodně dopředu. Tak, uh, něco začne kepovat. No a objeví se tam grill, že já hnedka zjistím, jestli má vložku. Bohužel má. Takže budu střílet do toho grilla radši už jenom cérka kvůli, kvůli damage. No a Grill teda ujíždí, ale Grill furt svítí a daří se mu teda mi stále jako jezdit do rány. Tady mi zajel, bohužel, bohužel pro mě, i přesto, že on mi tady, že on mi tady stále, když byl spotle ještě krosnul, leká jsem ho nedrefil, Tož byla škoda, protože by to bylo cool, kdyby byl Grill takhle za minutu a půl na ránu. Ale teďka tady jako furt Nějak prostě budu pušovat dál o, přes to město. Klasicky rotujeme, o, enemy team jel přes město, už jsou teďka na naší bázi. A já tady budu zkoušet o, Hečko do grilla, zkoušet jestli má vložku, ale o, tu ránu jsem neproměnil. No a tady jsem si všiml, že na mě jede E handa, takže jsem E handě vysvětlil trekem s damagem, že na mě nejede. A Handa, i, i Handa se otočila na někoho jiného, takže jsem jí tady začal vysvětlovat, že když ukážete prostě s S-tovku bok, vě, bok věže, tak se z vás stane, ne jako tank s armorem, ale simulátor odečítání HPček. E, takže tadyhle jsme se ještě docela vtipně bounceli baun, s tím grillem navzájem, to, že on mě, to chápu, protože já jeho upřímně moc ne. <laughs> ale bouncela mě i ta je 7 takže tady opět vidět armor v akci. Tadyhle jsem bohužel nějak nesmyslně, nes, nesmyslně netrefil, a teďka si ty rány už začnu trošku pojišťovat hitama. a Tady bohužel dostanu od do toho, to ránu, s čím jsem nemohl tak nějak nic moc dělat. Já mám zaplý adro, takže mu dávám trek a společně s tím týmem ho tady, ho tady dopneme. Uh, já mám teďka už z nějakého důvodu 2300-2400 asist, což je velmi příjemný, já se za to vůbec nezlobím. Takže. A já jsem, myslím, tady to, jako jsem si toho ani nevšiml, že mám tolik asistů. Já jsem prostě hrál, kecal jsem s chatem, protože tahle bitva byla samozřejmě hraná na, na, streamu. No a mezi tím se nám tady povedlo s tím na, na, naším týmem nějakým způsobem vyřešit uh, tady to město a zbývají jim tři tanky, STBčko, uh, Heavy, heavy Favo a Dead Star někde tady. A já tím, že mám tak nějak jako nejpohyblivější tank z našeho týmu, tak já jsem se samozřejmě jako rozhodl, že hnedka rovnou pojedu. Vidíte, že ta pohyblivost opravdu, ten tank nemá sebe menší problém se dostat na tu maximálku na těch 60 za hodinu. Nemáte problém si udržet tu maximálku. Váš odpor terénu na to, jak jste nechutně velký a těžký, je taky úplně v pohodě. A... Celkově ten tank si myslím, že hodně, hodně profituje právě z té pohyblivosti. Že ten největší rozdíl, který dělá devítkou padesátku, pademkou, tak jo, máte lepší DPMko, jo, máte lepší pene, ale máte prostě, jste o třeba dobrých 25% pohyblivější, což je obrovitánský rozdíl. Uh, nejvě nejvíc to pocítíte opravdu, když zahrajete devítkovou a hned na to desítkovou padinu, nebo obráceně, když máte přímý to porovnání. Ale... Uh, ta pohyblivost na té pademce je opravdu ta hlavní silná feature toho tanku. Jo, samozřejmě, ten armor to úžasný dělo, to jsou taky strašně jako silné stránky. Ale prostě kombinace toho, že máte takhle pohyblivý silný dělo na takhle pohyblivým opancířovaným těle. Uh, bitva poměrně rychlá, no rychlá, dobře, 4,5 minuty, ale dosa pěkná ukázka, tak nějak zase tu tanku. Uh, 3248, tady nějaký asi 5k damage, uh, ty dvě rány bouncely, takže ten pancíř jsem neukázal za stolik, ale bylo to MK, to znamená, že pro ukázání vám dobrý bitvy na recenze to stačilo víc než dost. Bylo to MK, byl to spojenec 1529 Base expu, a přes 8000 combined, takže, takže pěkná bitva. A tohle to by byla pademka. Naprosto úžasný stroj, který můžu všem doporučit. A taky jsme tím zároveň, taky jsme tím zároveň ukončili tadyhle tu review. L prostě dokončili jsme liny na pademku. Závěrem, uh, liny na pademku je úplně skvělá. Uh, pokud nějak pomeneme ty úplní loutýry, tak uh, sedmička je pan, panter. Rozhodně stojí, stojí za to odehrát, neskypovat. To stejný panter 2, který je po buffek velmi dobrý. No a devítková padina už je jenom příprava na tu úžasnou pademku, kterou si zamiluje úplně každý z vás. Uh, u, Recenze z 50 jsem říkal, že neznám moc lidí, kterým by nesedla padina. Pár z vás se jich našlo, takže pokud vám nesedla padina, tak jsem si jistý, že pademka už vám sedne. Uh, tímhletím bychom měli teda zrecenzovanou první lini uh, v druhé sérii recenzí. A nyní teda přichází na řadu, jelikož už mám rozrecenzovanou liny na STBčko, STAčkem, tak uh, v zítřejší recenzi se podíváme na Čirinu potom bude následovat typ 61 STBčko a potom se konečně vrhneme na ty britský lighty anebo linie na E5. Já doufám, že se vám tady ta uh, docela poměrně dlouhá, skoro půlhodinová recenze líbila, pokud jo, rozhodně dejte palec nahoru. Napište mi do komentářů, co si myslíte o, o této linii, případně o pademce. Ale taky se jste to dali celý, já vám to v středničku už jak vyvíte. Pokud Pokud jste nový, tak určitě odebírejte, uh, protože každý den streamuju a vydávám uh, videjka, replay, recenze, takže ať vám nic neunikne. Čekněte popis videa pro všechny důležité odkazy a já vám budu dělat další videjka. Děkuji moc, že se koukali, vidíme se u dalšího videjka nebo streamu a zatím ahoj. Jo a moc krát děkuji všem členům, klasicky nechám to tu běžet, zapomněl jsem na to. Děkuji vám, jste skvělí, děkuji. Much love, vidíme se, zatím ahoj.